Dávajte pozor, dneska to bude katastrofa! Budu vám povídat o třech příbězích, toho pouze jenom jeden bude pravdivý! Přijdete na to který? První příběh se odehrává v Brughavnu. Jídlo je za normálních okolností příjemná věc, ale v Brughavnu se díky tomu stala katastrofa! No neboj, tatičko, už běžím! Ach jo, je to strašně těžký být matka samoživitelka a starat se tady o dítě. No pojď se maličky, já vím, že máš hlad, ale co mám dělat? Snažila jsem se prostě chodit někam do práce, ale když mám dítě, tak se to prostě nedá. Jo, přebalím tě. Ach jo, dochází nám peníze. Hele, víš co, nejprve tady ještě počkej. Tak, pěkně tě tady položím a musím se jít podívat do sejfu. Vždycky, když si jdu zkontrolovat peníze, tak jsem z toho trošku nervózní. Tak, no, máme to docela slušně schovaný. Tady. Já jsem tak geniální, že si myslím, že kdyby semka přišel zloděj, tak by ani nevěděl, že tohle je sejfos, protože jsem to samozřejmě dala hnedka vedle tady těch praček. Tak a je tam bum. Co to? Děláš si srandu? Ne. Tu nám už jako došly veškerý zásoby. Tak tohle je horší, než jsem si myslela. Teď tam nic nemáme. No a co mám teďka dělat? Tohle můžu zavřít. Ježišmarja. Potřebuju minimálně prostě něco. A kapsy. Kolik mám po kapsách? Potřebuju kapsy. 100 robuxů. Ty vado, no dobrý, no, tak to si v obchodě možná koupím 3 rohlíky. Hrozně se to zdražilo a za 100 robuxů si momentálně fakt nic nekoupím. Není tady nějaký levný obchod, něco jako zlevněnka, nebo já nevím. Tak a už jsme tady, no dobrý, vyvezeme ještě tady tyhle popelnice. Ne, počkej, Henry, děláš si srandu, tohle přece lidi nemůžou vyhodit, ne? Vždyť je to naprosto skvělý. A co děláš si srandu, vždyť to přece leží u popelnic, fuj, to je úplně nechutný, to se doufám dotýkat nebudeš. No proč ne, vždyť je to úplně v pohodě jídlo. No já nevím, co ty lidi dneska nevyhodí, ale to jídlo není zase tak hrozný. Hele, Franku, mě to jídlo přijde upřímně úplně v klidu. Jako jo, už tady třeba jako nějakou dobu leží, ale někomu by se určitě hodilo. Komu prosím tě, to by se z toho tak možná leda zeblil. Hele, pojď to rychle vyvést. No nebo, je, mám docela skvělý nápad. Našel jsem díru na trhu. Hele, víš co, už si tady s popilářema, klidně jezdí sám, já tady končím. Uči co, ale my nikoho jiného nemáme. Tak to jste by měli přidat, jak jsem potřeboval, no nic, našel jsem si zrovna nový business. Haha, tohle se bude hodit, měj se. Co to se krá, dělá si srandu, našel tady jídlo u popelnice, najednou má nápady na business. Jo, tady na tom kopci to bude skvělý, tady to prostě všechno rozjedu, tady si postavím svůj obchod s levnýma potravinama, vydělám na tom balík. Super oblečení, krásně upravený vlasy, jo, musím trošku reprezentovat. Tak, rozhodně to chce nějakou tabuli, takže tady jedna koruna, nejlepší obchod, to si samozřejmě taky hodí. A teďka, to semka už jenom navozit, veškerý jídlo. Hej, Dobrý. Hele, já to jídlo seženu. Neboj se, já půjdu třeba žebrat nebo něco. Vím, že máš obrovský hlad, ale tady si lehni. Tak, klídek a maminka se o to postará. Ach jo, to mě jako manžel fakt musel opustit. Na tohle se můžu vykašlat. Zkusím prostě najít nějaký levnější obchod. Ten Brookhaven obchod je strašně předražený, tak já nevím. Museli jsme už prodat auto, takže já vlastně musím chodit všude pěšky. Jediný, co tak jsem chvíli jezdil na skateboardu, ale to taky nebylo úplně top. Tak, já můžu to rozjet. No dobrý, jak zatím. Mám tady tuhle rachotinu. No, tady je nějaký vyhozený jídlo. Co to je? Ej, co je? Tohle je snad moje jídlo. Dali mi to tady z téhle restaurace, že už to nepotřebujou. Já, to je přesně pro mě. Jídlo zdarma, který potom přeprodám. Tak jo, hele, sorry, ale já si to musím vzít. No, to asi těžko. Jen přes moji mrtvolu. No, ale když si tak na tebe koukám, z tebe by byl upřímně taky docela skvělý hambáč. No, o čem to jako sakra mluvíte? Já to teda vidím jasně, hamburgře. Co? Ale nic, tebe vezmu taky. A prosím, nechte mě být. Ale neboj, hamburgříčku, konečně budeš prospěšný. No tak já nevím, já bych třeba mohla jít někam žebrat, protože určitě tady někde budou mít nějaký slitování, já nevím. Možná bych to mohla zkusit tady do pizzerky hnedka naproti, protože tam je přece kino a dávají tam zdarma pizzu. Vždycky, když si koupíte lísky, tak možná jim nebude vadit, když si jako zobnu jedné pici. Já vím, že by to jako malý děcka asi jíst neměli, ale něco malýmu prostě musím sehnat. Tak, paninko, co to bude, povídejte. Máme tady fakt jako extra kvalitní pici. A prosím vás, já vás prosím na kolenou. Nemohl byste mi dát prostě jednu pizzu zdarma? Je to pro mě důležitý. A co? Vypadni, ty bezdomovky, odkud jsi přišla? Nic pro tebe nemám, vypadni. A nebo to zkus tamhle v Mekáči. To máte pravdu, dobře, tak já zkusím ještě McDonald's. Ach jo, tam mě určitě taky vykopnou. Počkej, co zdraví v té televizi? Chcete ušetřit na nákupech v Brugy? No.
není problém. Momentálně se otvírá nový obchod, kde je vše za 1 korunu. Takže jestli máte třeba po kapsách, já nevím, 100-200 korun, tak víte kam jít. Cože? Všechno za 1 korunu? Tak tam okamžitě musím. To je všechno, co mi zbylo. 100 robuxů. Tak jestli to dobře počítám, tak z toho mám jako 100 potravin. Ty vado, to mě vydrží minimálně na 3 měsíce, ne? Když každý den sím 1 potravinu, tak to mám, ty jo, na docela dlouho. Já jsem šikovná holka, teď jenom teda musím zjistit, kde ten obchod je. Lidičky, poslouchejte, všechno za 1 korunu. Sakra, budu to tady muset trošku upgradeovat. Bum, a ještě lup. Tak jo, tohle už si snad sakra někdo všimne, ne? Já jsem to asi našla, paráda. Vidím tady dokonce nápis 1 koruna. Dobrý den, pane prodejce, tohle je fakt ten obchod za 1 korunu. Jo, já jsem věděl, že se někdo chytne. No jasně, že je, paninko. Běžte dovnitř, vemte si nákupní košík a kupujte, co hrdlo ráčí. Potom vám to samozřejmě spočítám na pokladně. Ty vado, vy jste skvělej. Tak jo, jdu do toho. 1 koruna, máte nějaký letáky, otevřeno. Top kvalita. Ty jo, takže to máte úplně nějaký jako v top kvalitě. A kde to berete, když je to všechno za 1 korunu? Ale to je obchodní tajemství. To kdybych řekl, tak to může dělat každý. Nebojte, všechno je ověřený. Tak jo, paráda. Nejlepší obchod. No dobře, jdem se na to mrknout. Tak, mám teda nákupní košík. Tady koukám, že je pokladna, takže to tady se potom jenom vrátím. Super ovoce. No ty vado, no moment, to tady odhodím. Takový skvělý jabko, pane prodejce, kdy jsi to vzal, to se úplně krásně leskne. Ale tak jak jsem říkal, top kvalita, ne? No, samozřejmě nikdo nemusí vědět, že to jabko bylo předtím červený a teď se zkazilo do zelené, no. No, tak co už. No, tak to rozhodně teda musím hodit do košíku. Paráda, moc krát děkuju. Takže naberu ovoce, mrazák, vy tady máte i nějaký zmražený věci. Tohle je nejlepší obchod. Upřímně, je tu fakt superový výběr. Klidně se podívejte tady. Ty jo, fakt že jo, je tady mrazák a speciálně se to takhle vždycky zamrazí. Fajn, tak já si tady vezmu určitě nějakou kolu, no mňám. Všechno je úplně superový. Ještě tady normálně za korunu slevy, pizza. No já si myslím, že můžu jít k pokladně. A pane prodejce, kolik to tak bude stát? A nebojte se, jenom všechny potraviny musím napípat, tak to a je to. Já doufám, že to vyjde. Já mám upřímně jenom 100 robuxů a vejdu se do toho. Je to přesně, no dívejte, 30 robuxů. 30, tohle je úplně nejlepší obchod, tady máte peníze. A víte co, musím o tom říct jako ostatním lidem, proč jako nechodí všichni semka? Přesně to jsem chtěl taky říct, teď je tohle nejlepší obchod. Jupi, dokonce jsem dostala tašku zdarma a úplně skvělý věci. No a ten zelený kurz, který jde z tašky, to je asi normální, ne? Teď o tom musím říct úplně všem, teď tohle je úplně parádní obchod. Ach jo, tady je to tak předražený, pane. Já to víte, no, všechny ceny šly nahoru. Tak já bych, pane, zaplatila, mám tam pizzu, jedno jabko a čokoládu. Jasný, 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 to je 1000 robuxů. Co? To tady máte teda totálně přepálený. Jo, taky to říkám, ty ceny jsou fakt hrozný. Hej, lidičky, kašlete na tenhle obchod, zrovna jsem objevila obchod, kde si můžete koupit všechno za 1 korunu. Však se podívejte, zrovna jsem udělala velký nákup. A co? Tak to si sežer tady nějaký hnusy. Ukaž mi, kde to je, já tam jdu. To je jako fakt, už se sem nikdy nevrátím. Já to rozhodně beru taky. Tak jo, moc ráda vám to ukážu, pojďte. No ale lidi, jak 1 koruna? Takhle to slevnit nemůžu. Ale pojďte, lidičky, čím víc lidí, tím líp. A tady to vypadá skvěle, tak jo. Já doufám, že jsem vám aspoň trošku přinesla nějaký zákazníky. No ale jasně, že jo. Moc krát děkuju a mějte se. Taky jo, jsem ráda, že jsem udělala dobrý skutek a semka určitě budu chodit dost často. Hlášení z města Brugavenu. Momentálně odpadávají všichni lidi. Máme za to, že byli otráveni nějakýma jedovatýma potravinama. Budeme vás samozřejmě dále informovat, ale tohle pro Brugaven neznačí nic dobrého. Myslíte si, že je tenhle příběh pravdivý? To se rozvíte na konci videa. Ach jo, už musím vstávat. No dobře, já tak nesnáším tu práci, ale co mám dělat? Kdybych se možná vycvičil nebo něco? Když mě ta škola vůbec nešla, kdybych aspoň našel nějaký jiný způsob, jak vydělat prachy, ach jo. No nazdar Tomáši, konečně jsi vstal. Celkem ti to trvalo jako. Už jsi dávno měl být na cestě. No když já vím, a já jsem včera hrozně pařil na komplu, no, tak jsem unavenej, matko. Za to pochopíš, ne? Dělat zmrzlinaře je fakt trapná věc. Hele, nemohla bys si třeba domluvit nějakou lepší práci? No to asi nemohla, už jsi dost velký na to, aby si tu práci...
práci snad našel sám, ne? Takže sám budeš hledat. To je to určitě. A jít, hele, měj se a já musím do práce. Ach jo. Ráno, trošku jsem si musel přivstat, protože tady ještě málo lidí, takže si tady šupnu jednu kameru, tady zapnu druhou a možná by to chtělo ještě jednu takovou jako propracovanější kameru, tudle. Dneska se chystám na fakt jako velký youtuberský video, no a hodím tam trošku superhrdinstva, no a taky svýho mývalovského šarmu. Ach jo, ten džungl se tak má, se jenom točí videa a dělá prostě to, co ho baví, ach jo, taky bych to chtěl dělat, sice by mě to asi nebavilo, ale prachy z toho musí být slušný, no, ach jo, já musím dělat trapného zmrzlináře. Tomáši, nazdar, jsme spolu chodili do školy, než ho teda vyhodili, no, já nevím, proč se víc neučil. Jo, nazdar, džungl si, trapák jeden, měl bych si pospíšit. No co, to říkal trapák, no snad ne, tak jo, vrhnu si do toho. Už jsem konečně tady. Jsem z toho úplně udýchaný, z těch cigaret jak kouřím asi. Tomáši, co to má znamenat? Jdeš o 2 hodiny pozdě. Čmára, s tou naděláš, tak tady stejně nikdo není, ne? Tuto jednu z toho zmrzlinu asi nikdo nechce. Tak to si přehrál. To já si poradím i bez tebe, teď mě ta práce nebavila, neměl jsem prachy, tak jo, jdu pryč. To jsem teda zvědavý, co bez mě budeš dělat, dělání kopečku zmrzliny bylo jediný, co si tak možná uměl. Kašlu na nějakého zmrzlináře, mám skvělý plán. Jakýho, videjko mám teda dotočený, teď už ho jenom zeditovat. Ach jo, jako je to blbý, že to pořád dělám tady na téhle popelnici, chtělo by to nějaký pořádnější počítač, no. Tak, pořádně to rozjet. Otevři dveře, sakra! Já, dobře, mami, není problém. Hodím to slušný beko, tak. To jsem si možná taky měl natočit, to by úplně bylo fajnový do videa. Počkej, není to Tomáš? No čau, Tomáši, hele, co se děje? Hele, ahoj, džungl si. Hele, víš, mě zrovna vyhodili z práce a prostě nemám úplně co dělat. Nebyl bych ti, já nevím, s něčím pomoct, třeba, že bys si někdy zapojil do videa. Nic za to vlastně jako nechci. Ty jo, já nevím. Hele, já jsem si to fakt jako poctivě vybudoval sám a nevím, jestli tě úplně jako do toho tát, jestli to je jako fair, víš, a i vůči fanouškům. No tak, když se známe, už od základky, však víš, ne? Já, Tomáš, byli jsme jedna sehnaná dvojka. No, to jsme jako upřímně vůbec nebyli, protože on pořád šikanoval děcka na záchodech. No, prosím, džongl si, nevím, co dělat. Ach jo, no dobře, zítra mám nápad na suprový videjko, tak bys si s tím mohl helfnout. No bože, no tak díky, džongl si, seš skvělej. Neboj se, zítra no tady budu cubit. Díky. No, to jsem teda zvědavej, no, jak tohle dopadne. Tak jo, Tome, jsem ready. No, co tady? No, hele, prostě tady rozmístíme kamery, takto, takto. Ty tu tady budeš pěkně obsluhovat a já udělám jeden takový světový rekord. Jo, to máš dobře promyšlený a jak do toho videa budu zasahovat já tam chci být taky. Co, já si myslel, že budeš můj editor. Hele, nemůžeš přece hnedka se spát do videí, teď je to můj kanál. Ne, že bychom nebyli jako kámoši, ale chápeš. Jo, jasný, chápu. V pohodě, hele, zapnu to, ty jdi zatím na to. Tak jo, hele, hlavně mě drž palce. No a už jsem se bál, že s tím bude mít nějaký problém, jo, zatím to vypadá v pohodě. Jen počkej, džungl si. Tak a teď už to jenom využít. Tak jsem teda před letištěm a jdeme na ten světový rekord. Beru koleso. Tomáši, doufám, že to natáčíš. Hej, co to sakra děláte? No nic, pane, pardon. Tudy, tak šlápni na to. A jsem tady. Jejda. Hej, co to? Okamžitě zavolám policii. To asi těžko, protože já si jdu pro světový rekord. Tak a jdeme na to. Na kole letím normálně z letadla. Boom. Tohle je teďka novej zapsaný světový rekord. Letěl jsem s kolem minimálně 5 km vzduchem a teďka si to hezky štráduju na padáku. Tak. Ještě přistanout přímo ke kamerám. Dobrý. Tak co to je? Paráda. Jo, jasně, úplně skvělý. Ale tohle bude nejlepší, to bude videjko, věř mi. No já doufám. No nic, ale tak díky. Teď si to jenom celý zbalím a jdu to se stříhat. Ale jo, džungl si, rád jsem pomohl. Moc rád. No já jako nevím, jo, ale ten Tom byl stejně nějaký divný. Ještě teď mě sleduje. Ahoj, měj se. No já nevím, jako upřímně nevím, jestli s ním mám dál spolupracovat. Něco se mi na něm prostě nelíbí. Tak a teď se podívám na záběr.
Počkej, co? Teď to je úplně něco jiného, než jsem chtěl. Tak dámy a pánové, já jsem Tom, nový youtuber, vítám vás tady a teďka vám ukážu světový, ten vám vlastně neukážu. Hele, určitě odebírejte můj kanál, napište mi do komentářů, jestli máte u mě odběr a dejte like na toto video. Cože? Co to má jako sakra znamenat? On mě ukradl celý video, teď on to ani nenatočil a místo toho si udělal reklamu. Tohle není dobrý. Mami, něco se děje. Hele, žungli, on už to vydal. A ty kráso, mu tam ty čísla teda pořádně skáčou. Hele, si mu šíš nenadělá. Přece se na ně nemůžeš zlobit, třeba to myslel dobře. No, to je pravda, mami. Možná jsem mu to špatně vysvětlil a nevěděl, že má natáčet mě. Právě. Navíc to video můžeš natočit znovu, hele, v klidu. Běž mu prostě popřát hodně štěstí, buď hodnej. To je pravda, mami. Navíc jsem super, já nemůžu přece tady takhle jako s někým soupeřit. YouTube stejně dělám, protože mě baví. Tak mu jdu popřát. Tak jo. Hlavně prostě úplně v klidu. A kdo to je, co? Co tady jako chceš, Junglesy? Já mám hodně práce s natáčením videí, jo? A tebe hlavně už nepotřebuju. Čemu bys si mi jako sakrabil? A když ty si přece využil jenom mý slávy, to je všechno. To není vůbec pravda. Ničeho jsem nevyužil. Čau. Hej, Jungli, co se děje? Co? Hele, mami, mě si nevšímej. Prostě si mě nevšímej. Co to sakra je? Takhle porádu ve věřice. Jako proti gustu samozřejmě. Nebudu ti do toho mluvit. Ale už je nám do škola, takže dělej. Mami, mě se do školy nechce. Hele, já vím, že to bude znít jako výmluva, ale do mě je tam každý zamilovaný. Učitelka, studentky, všichni mě milujou a mě to leze na nervy. Ach jo, jednou to máme, hoří škola, po druhé, že potřebuje zachránit Brugejvan, potom koronavirus, teďka už jsou na tebe všichni zamilovaný, co si ještě vymyslíš? Já vím, tam to byly možná jako výmysly, protože se mi jako fakt nechtělo, ale toto, já to myslím vážně, mami. No, dobrý, tak jo, mám tě odvíst já, nebo nahodíš speed mod? Mami, prosím, aspoň jednou mě nech tady u automatu, říkám pravdu, nemůžeš mě prostě napsat omluvenku. No, ale Jungli, to ví. Fakt? Ne. Ach jo, no to jsem si myslel. No tak já, mami, udělám cokoliv, uklidím klidně celý byt, ale prostě tam nechci. Tak jo, nechtěla jsem to dělat, ale normálně tě do té školy dokopu. Počkej, ne, mami, to suše do... Ne. Co to? Co to je? Mama měla snad pravdu, nebo co? Jo, fakt mě do té školy dokopala. No dobře, třeba to nebude tak hrozný. Prostě si vezmu sešity a vlítnu do školy. A sakra. Ach, už je tady. Ahoj, Čungosi, jak to jde? Jo, ahoj, Marti. Hele, já jsem zadanej. No jasně, že jsi zadanej, já to se mnou přece. Včera jsem ti psala, ty jsi mi neodepsal. No, a proč mě musí každá holka milovat? Já chci být doma hrát Roblox a ne se tady pusinkovat. Už zvoní, jo, taky já už musím jít. Pane bože, jo, jsem teďka takový docela velký a holkám se to líbí, ale jo, já nevím. Sednu si tady do třídy a bude to v klidu. Tady prostě na mě nemají žádnou moc. Bude vadit, když budu sedět před tebou. No, bude. Já jsem se neptala. Ach jo. Tak studenti, já už jsem tady. Teď si pěkně otevřte učebnici na straně 66. Co to tam máme? Jejda, to je nějaký nový student. To už snad není možný. Paní učitelko, a i vy? Ne. Hele, víte co, já si odskočím. Ale Junglesy, to vypadá, že tady budeš po škole. A to asi celý rok. Ježíš, jak je sladký. Žiju, paní učitelko. Jo, já mluvím aj doma, u rodičů. Ježíš Maria, proč jsou do mě všechny ty holky zamilovaný? A dělej tudy, tak. O ne, no rozhodně ne, holčičí záchody, tak. Tady se prostě schovám a budu v klidu. Tady mě prostě nikdo nenajde. Počkám prostě, až mi skončí hodina a potom odsud padám. Tak, tady to uklidím. Co? Paní uklízečko, no ještě, že jdete. Prosím vás, mohla byste mi nějak krýt záda? Záda? Ale prosím tě, tebe klidně ukryju celýho. No pojď sem. Epet, fuj. Tohle už je fakt extrémní. Musím odsud vypadnout, že jsem vůbec dal na mámu. Teďka prostě, dveře jsou otevřený. Tak jo, už odsud jenom vypadnout. Co to má znamenat, Junglesy? No, omlouvám se, pane řediteli, ale to není jak vypadá. Mám prostě problémy, všechny holky jsou do mě zamilovaný a já nevím, co mám dělat. Ale tak to samozřejmě vyřešíme. Půjdeš pěkně se mnou do ředitelny. No paráda, takže mám ještě problém. Ale aspoň je na chvíli zachrání od holek. Tak
tak dobře teda. Tak, teda jungle, spíšu si. Tak, tady máš ten papír a přečti si to. Ach jo, takže jako poznámka za tohle všechno, to snad není fér. Kdybyste, pane řediteli, věděl, dokonce do mě byla zamilovaná i paní uklízečka. Prostě tohle je jak nějaký zamilovaný dopis, to je nějaká básnička. To já nevím, jungle si, to mi musí říct ty. Tak tohle fakt nedávám, mizím odsud, padám odsud. Teď tohle je úplně extrémní příběh, kdo tohle jako vymyslel? Tak co, jaký příběh byl teda podle vás pravdivý? Příběh číslo 1 o otráveném jídlu? Nebo příběh číslo 2 o falešném youtuberovi? Příběh číslo 3